Takže čau lidi, já jsem Rakiny a dnes si zahrajeme hru Euro Truck Simulator 2. Už jsem si dal jednu zakázku a pojedeme do Brna. Tak jdem na to. Tak. A jdem. Možná uslyšíte takové cvakání, to je klávesnice, protože bohužel nemám volant. Ale docela bych si ho přál, kdybych nějak víc hrál tuhle hru. Tak, teď zatočíme ještě doprava, protože budeme odbočovat doprava na Brno. Značka je tady. Tak. Červená. Takže ještě nemůžem. Konečně. Tak. Jedeme. Já jsem se nabůrou. Takhle předjedu. No. A jedem. Myslím, že ještě nejsme na dálnici, ale budeme tam co nevidět. Máme hodně, jsme se na vůru, to se jmenuje. Máme hodně benzínu, takže o benzíně nemám žádnou starost. Teď doleva. Je. Tak, jedem. Já se srazil? Cože? Fakt? Nevím. Tak jedem. Ježiš, co jsem připletla. Ale teď už jsme byli na dálnici. Co se splet. Tak jdem. To jsou takový hůpy nějaký divný. No. Já teď nejspíš nebudu moc mluvit, takže mi toho neusněte. Ježiši! Ne. Tak. Jdu. To neumím. Tak jdem. Jedem z kopce 84, 86, 90, 93, 92, 91, 90. Ale i tak na kamion to je docela dobře v Eurotraku. Tak jedem. Jeď. Jeď. Skvěle. Ještě jeď. Ještě kousek. Kousek, malinký kousek. No jo, to už dám. Tak, nějaká škodovka. Předjíždí. Já jsem si hnul s myší. Tak jedem. Se přejedu doprava, protože vlevo v tom rychlejším pruhu nemám úplně nejlepší pocit, když tam jsou ty svodidla. To mám radši tudy. Ježiši. Ať ten přede mnou trochu jede.
Já ho předjedu. Nepředjedu. Měl bych snad. Jo, předjedu. Se bojím na strážku. Skvěle. Ne. Jo. Teď zase doprava. Dobrý. A zase jeden. Tak. Předjedem je. Jo. Jedem. Je dobře? Jo, jedu. Jsem se tak už dlouho teď nekoukal na navigaci, tak jsem nevěděl. Jeď. Předjedeš ho. Předjedeš ho. Makej. Skvěle. Tak jedem. Ještě nemůžu doprava, protože bych do něj naboural. Už jo. Tak zatočím doprava. A zase jedem. Už jenom 62 km. Relativně, no, v podstatě. Už jenom 60, 59. No to jde rychle. 58. Tak jedem. Ježiš. A zase doleva. A rovně. A zase hupy. Tak. No už tuhle chvíli budem. Už mám 40 km. Tam už, možná jestli to jsou oni, tak tam už vidím domy, paneláky, bytovky a tak. Ale nejsem si jistý, jestli to bude ono. Možná ne, možná taky jo. Ježiš, co jsem to udělal. Tak, teď si přejedu. Dobrý. I don't know. Jo, to už asi bude ono, protože tam už jsme na křižovatce. To už je kousek jenom. Takže tohle už bude Brno. Spíš. No, tak. Tohle moc dlouhý nebylo. Tak. Už jsme v Brně, no. 15 km do konce. 13 minut. Vlastně ne. Už jenom 11 km. To už je kousek malý. Ježiš, ten musím doprava. Musím zpomalit. Pomaluj. Tak. Jeď. Je, sakra. Doleva, jeď. Skvěle. Tak. No a tamhle už je vidět cíl. Podle mě jsme to zvládli dobře. Jednou jsem teda mi strhli za jednu narážku, jsem narazil. Tak. Volno. Ano, jo, tak jedem. Kam to je? Jo, skvěle. No, už jsme u konce. Za chvíli budeme v cíli. Teď budeme muset zatočit doleva. Tak. Stůj. Tak. Doleva. Jo, jedu dobře, skvěle. Takže. Jo, dobrý, už není blinker. No. Já šlo